Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry za BMW Williams Vietna Manageru 23. No a vítám vás před chrámem rychlosti. Čeká nás velká cena Itálie na Monze a to za pouhé 4 dny, tam budeme už odlétat, takže moc času na nic nemáme, vrhneme se na to, všechny vás zdravím, vítám předem, díky za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit. Mrkněte také do popisku videa, tam najdete nějaké užitečné věci a samozřejmě díky každému, kdo by klikl na odběr nebo se stal členem kanálu, moc si toho vážím. Díky moc všem a pište mi do komentu, jak jste na tom vy s vašimi kariérami a jak se těšíte na Vietnam Manager 24, na co se těšíte nejvíce a vzhledem k tomu, že odhalili, že bude možnost vytvořit si vlastní tým, už jste se rozhodli, jaký tým si vytvoříte, pište do komentu, dejte vědět a můžete mi dát také vědět, jaký já bych měl vytvořit tým, protože z největší pravděpodobností budu samozřejmě také chtít využít tahle funkce, takže pokud budu natáčet Vietna Manager 24, tak za nějaký vlastní tým, ať si to otestujeme všechno a uvidíme. Tak dejte vědět, pište do komentů, no a pojďme na to. Tady nejprve pohled na průběžné pořadí. Mercedes na čele poháru konstruktérů, těsně za nimi jsme my a Ferrari, následuje Audi, Red Bull, Andretti, Haas stejný počet bodů a potom Aston, Porsche a McLaren. No a mezi jezdci také jezdec Mercedesu George Russell, pronásledovaný Leclerkem a Albonem, Sainz a Drugovič uzavírají top 5, je to tam ale celkově docela těsné a poslední bez bodu pouze tedy Isaac Hadjar. F2, tam je na tom nejlépe Dino Beganovič před Jackem Crawfordem a Paulem Aaronem. No a v F3 Alejandro Garcia, Wilson Carvalho a Hugh Barter. No a co inspekce? Máme 4 dny, takže pokud tam bude nějaký pruser, tak nemáme moc času to vyřešit. Takže jak vidíte, přední křídlo a zavěšení a zadní křídlo na jednom voze. Zavěšení teď máme nové nadizajnované, ale musíme ho vyrobit, takže jedno budeme muset dát asi emergency. A uvidíme. No, máme dostatek součástek, inspekce tedy vyřešená. Takže nebudeme muset dávat uspěchat to nové, nebudeme ho mít sice na Monzu už, ale nebudeme to muset takhle řešit narychlo a utrácet za to brutální prachy. Každopádně ale dáme to trošku uspěšit, protože 35 dnů to je docela hardcore, 23 dnů to už bude přece jenom trošku lepší, takže pojďme to tam fouknout, 1 804 000 kusy. Hospitality je v špatném stavu, můžeme upgradeovat za 4 miliony. Jo, pojďme to vyupgradeovat, 96 dnů to potrvá, to je pěkně dlouhý upgrade a máme dokončeno nové zadní křídlo na příští sezónu. A paráda. Centrum předpovědi počasí na pátou nejvyšší úroveň, máme hotovo, takže my bychom měli mít teďka 100% přesnost předpovědi počasí, tak jsem zvědav. Here we go, ladies and gentlemen, with the Italian Grand Prix. Welcome to life in the fast lane. We're here at Monza in Italy, the home of Ferrari. But who will take home the points this weekend? Tady je předpověď počasí. Měli jsme teďka relativně dost deště v poslední době. Tady v Itálii tedy mírně zataženo, ale nemělo by nám pršet. A protože by měla být předpověď tentokrát 100% přesná, tak se na to můžeme spolehnout, doufejme. No a máme tady výsledky první části kvalifikace. V té si nejlépe poradil Theo Purcher, Alex Albon hned za ním. Lewis Hamilton potom třetí, Felipe postupuje z pátého místa dále a končí nám McLareny, Porsche a Arthur Leclerc, kterému nevyšla ta první část. Oba Andretti postupují dále a dobře pro nás dopadla také Q2. Postupujeme oba dále, Theo Purcher zůstává na druhé pozici, i když George Russell srovnal na tisícinu jeho nejrychlejší čas. Tak to je zajímavé. Tsunoda se drží stále vysoko, končí Piastri, Hauger, Lewis Hamilton, Fernando Alonso a Alex Palu také. Verstappen postupuje s Cadillacem, pěkně v Q3. No dámy a pánové, tady bohužel nepříjemný pohled. Felipe se asi moc nezlepší, protože tady musí bojovat s jezdcem Mercedesu. Ale přesto poskočil, je to tam vyrovnané, posouvá se na druhé místo, co Alex, ten neměl dobrý první pokus a potřebuje jednoznačně zlepšení a to se mu také povedlo. Těsně za Lance Strolla jde zatím na druhé místo. Velice těsné rozdíly a uvidíme, co ostatní v těch druhých pokusech. Blíží se nám tam Yuki Tsunoda.
na konec svého rychlého pokusu a jde na první místo o jednu tisícinu před Strola. Co Purčer, ten se neposune. Sainz skončí svůj pokus a Ferrari Charlesa Leclerca zůstává desáté, takže už tam není moc jezdců, kteří by se mohli zlepšit. Další míří také do boxu, ještě tu máme nějaké ty Mercedesy, Russell jde na páté místo. A to by mělo být vše. Ještě je tady na trati Mick Schumacher a Lance Stroll, ale ti už mají podle mě své pokusy za sebou. Takže to pojďme zrychlit. A ano, skutečně zamířili do boxu. Tak já myslím, že to dopadlo dobře. Druhá řada pro nás, třetí, čtvrté místo a gratulace Strollovi na první řadu. Yuki Tsunoda tady pole position, dobrá práce i od něj. No a dámy a pánové, tady je strategie na závod. Pokusím se asi rozdělit ty strategie. Je to 50 na 50, prostě netuším. Jsou tady dvě možné strategie, které připadají v úvahu. Jedna na dvě zastávky, červená, žlutá, červená a druhá na jednu zastávku, žlutá, bílá ale. A obě můžou být lepší, obě můžou být, ale která z nich to bude těžko říct, takže to zkusím rozdělit a uvidíme, nějak to pokryjeme. A máme sice tu jednu červenou jetou, ale jak vidíte, měla by vydržet, takže to, co od ní potřebujeme, tak zvládne. Nejsou tady příliš dlouhé pitstopy, takže dvouzastávku by tady mohla být. Ale zase ideálně většinou chcete jednozastávkovou. Zase bude otázka, jak moc rychle tady budou ty bílé nebo nebudou. Takže je to takové prostě hod mincí vyloženě. Těžko úplně říct. Takže zvolíme takto a uvidíme, jak to vše dopadne. Takže máme připravenou strategii. Pojďme na závod, snad jsem na nic nezapomněl, pršet by nám tady nemělo. Pokud nám rosničky nelhaly, ale neměly by, platíme je dost. Mají tam teďka luxusní zařízení. No a tady, jak vidíte, čili ruch ještě před startem. Naši borci připravení na to vletět. Uvidíme, zda tam budou nějaké penalizace. Doufám, že F1 Manager 24 bude před závodem. Aspoň nějaká rychlá infografika s postavením na startovním roštu, ať víme, jak to je díky penalizacím. A teď už vyrážíme do akce. První řada nezměněná a vystartovali jsme do závodu. Tsunoda se Strollem a za nimi už naše modrobílá dvojička a dobře se odlepil od startovního roštu Alex Albon, který si tam dokonce prosmíkl a útočí na první pozici. Tak to je fantastický start našeho jezdce. Tsunoda si to nakonec pohlídá, Drugovič jde na pátou pozici, ale bojuje tam s Russellem ještě. Wow, polovina baterie v čudu. A to jsme závod teďka odstartovali. Tak to bylo extrém, ale tady do šikany na brzdné zóně jsme zase se dostali na 100. Skáče to tu nějak trošku divně moc nahoru a dolů. Jsou nějaké trošku drastické změny, ale tak toto tady vypadá. No a vyjíždíme na tu DRS rovinku, kde zatím samozřejmě DRS-ko nebude. Stroll se tam brání útokům Russella. Ale k útoku tady nedojde. A pojďme se podívat na pneumatiky ostatních. Všichni jsou na červené, pouze Stroll a Drugovič a zvolili alternativní strategii. Takže Aston Martin a BMW. Jinak všichni začali na té nejměkčí červené směsi. Albon tady bude dotírat na vedoucího Tsunodu. No, vypadá to, že si začínají budovat trošku náskok, že Stroll to tam bude na těch žlutých lehonce špuntovat. Toho by mohli ti čelní dva jezdci využít a trošku se odpíchnout a utéct případně z DRS-ka. Takže ideálně spolu teď nějak příliš brutálně nebojovat. Alex už ale bude muset dávat pozor na pneumatiky. Dejme ještě agresiv, na chviličku ještě agresiv. A uvidíme, zatím ždímejme i baterii. Albon tady nejrychlejší kolo, ale to nic neznamená. Čeká nás 53 kol. Tady máme Audi na 7. 8. místě, potom Verstappen a Leclerc, tam myslím ke změnám pozic nedošlo vůči startu. Dotírá tam Piastri s druhým Red Bullem. Hauger, 12. místo, tomu kvalifikace vyšla na rozdíl od jeho týmového kolegy. Arthur Leclerc je tady vklíněn mezi jezdce Porsche, ale bude mít co dělat, aby se vyšvihl kupředu. Tsunoda pořád není mimo DRS,
Ale bohužel stejně tak i Stroll, který se drží, Drugovič zatím OK. No a už dáme postupně standard. Zajímavé je, že ačkoliv máme různé směsi na vozech našich jezdců, tak se dostávají do těch určitých teplotních oken strašně podobně. A jak vidíte, baterie tady vyžvíkaná po dvou kolech a jsme na nule. Ale udělali jsme všechno, co jsme mohli. Teďka to bude náročné se udržet za Russellem. V DRSku, jak vidíte, ujíždí a my už jsme využili, co jsme mohli. Více už plýtvat nemůžeme, ale nesmíme si dovolit nechat zdrhnout Tsunodáka. V tuhle chvíli už budeme moci využívat DRS. Pojďme si to tedy trošičku urychlit. Jak vidíte, 80 ztrácí Stroll, takže je pořád DRS. Drugovič se teď trošku přicvakl za tu dvojičku před ním. Doufejme, že to udrží. A už máme v tuto chvíli DRS, takže snad se udrží. Je taky se cvaknout v sendviči Mercedesu. A zatím si vede dobře na těch žlutých pneumatikách. Vyžvíkali jsme dost toho paliva, ale to zatím musíme stále využívat. Albon je hodně blízko nějakému potenciálnímu útoku na Yukiho Tsunodu. Kličkuje ho tady oba teďka a Albon to bude zkoušet zvnějšku na brzdách do první zatáčky. Ale ještě tam příležitost nebude. Bude jich mít ale dostatek, protože Tsunoda teď nebude mít vůbec DRS. Albon teďka dokonce tady musel trošku kličkovat, byl rychlejší. Teď už se ale srovnali, pánové. Drugovič opět na pokraji toho DRS-ka, je to tam hodně natěsno, jinak se ten vláček drží celý až po 15. Norise, který už má 2,5 vteřiny ztrátu a odolává neustálým útokům Palua, který je na něj nalepený. No a poslední tedy Martens a jeho Porsche. Drugovič už tady bez DRS v tuhle chvíli a začne být pod velkým tlakem Mika Schumachera, ale jedeme alternativní strategii. Palivo jsme vyžvíkali dost brutálně, ale vzhledem k tomu, že nebude déšť, tak raději už sklidníme, že abychom dojeli ten závod vůbec taky. To je samozřejmě důležité. Pokud chcete získat dobrý výsledek, musíte nejprve dojet do cíle. Stroll se drží, ale odpadá v tuhle chvíli také mimo DRS. Ten je s Drugovičem na stejné strategii, alespoň prozatím, a Albon jde do čela. Alex Albon se nám tam vyšvihl do čela, trošku mi utekl ten souboj, takže se pojďme podívat, a bylo to tady do první zatáčky na brzdách s DRSkem, pochopitelně trošku vyšší top speed, a tady to úspěšně uzavřel. Takže Alex na čele, ale tam se to samozřejmě teďka bude střídat neustále tam a zpět. Kdo bude mít DRS a slipstream, tak bude králem. Skvělá práce Russella, který zatím i na těch žlutých stále drží bezproblémově. Zatímco Drugovič už se tady trápí a ztrácí už 2 vteřiny na své pronásledovatele. Zatím ještě drží Schumachera za sebou, ale to asi nebude mít úplně dlouhého trvání. Pojďme na chviličku agresiv. Albonovi, který už je v tuhle chvíli, jak jsem říkal a čekal, druhý. 6 kol za námi. Drugovič, jako mohli bychom mu dát také na chvíli agresiv, sice má jednu zastávku, ale mělo by mu to tak nějak akorát vyjít, nemusí příliš brutálně šetřit. Zase stáhl kousíček, ale půl vteřinu asi dolů nedá, i kdybych mu dal tedy agresiv. Pojďme zkusit mu dát push, možná, že ostatní teďka taky zvolnili, takže teďka, když dáme push, tak to bude o to výraznější, ale mezi tím se do něj pouští Schumacher a budou ztrácet čas. Tady uvidíme zase asi změnu pozic, předpokládám. Na první pozici Tsunoda versus Albon, tentokrát nic, ani ty... pozor, něco se stalo, to je Drugovič, který je seknutý v první zatáčce na té klobáse, naštěstí s ní dokázal vyjet. Tak to je bohužel průser, on tam probrzdil, já jsem nestihl ten replay, já se moc omlouvám, já jsem se čuměl tady. A tady to ještě uvidíme, druhá příležitost. A tady nám to ukáže bohužel už, jak je seknutý na té klobáse. Každopádně to tam bylo psáno, že to je lockup, takže tam probrzdil do první zatáčky a propadl se na 14. místo, tak to není vůbec dobré pro nás.
Mezitím selhal útok Alexe Albona. Tady ale bude mít příležitost další. Naštěstí je 14. Tam se stihl dostat na trak v té jouře, která tam byla před Norrisem, takže nečekal až na poslední místo, jak se často stává. Tady Hamilton v souboji s Haugrem a Albon se vrací na první pozici, no. Určitě si tím Drugovič poškodil pneumatiky, takže teďka už je nebudeme moci žvíkat až do pitstopu. Pořád bychom z toho mohli ještě vytěžit, pokud nám to dobře vyjde. Drugovič teď je ve volném vzduchu, měl by být rychlejší než Norris, který je sice v DRSku, ale uvidíme. Naši jezdci mají něco málo baterky, můžou je sami využívat podle potřeby. Bitva pokračuje, tady mu nevyšlo to předjetí. Jsme v 15. kole, budeme se pomaličku blížit k pitstopu jezdců na červených pneumatikách. Felipe se bohužel propadlo. Norris, Hauger před ním, on tady 15. v téhle skupince. Na čele stále souboj Tsunoda s Albonem, ale přimíchal se mezi ně Stroll, který jede neskutečně. On je na žlutých a drží se pořád v té vedoucí dvojice. To je neuvěřitelné. No bohužel škoda. Ta strategie pro Drugoviče mohla být dobrá, ale to už asi nezjistíme v podstatě, protože se následkem své chyby propadl až úplně na konec pole a teď už bude těžké z toho vydolovat nějaký výsledek, ale nevzdáváme se, bojujeme, uvidíme. A tady vidíte ten brutální propad po tom probrždění, takže se švihal ty pneumatiky extrémně a nevím, co s tím, protože vydržet do 22. kola budeme muset stavět dříve. A otázka, jestli zkusit se trvat na téhle strategii, nebo mu tam rubnout červené. No vidíme. Albon zpět první, 16. kolo. A my pojedeme do boxu v 17. Nebudeme to asi nějak prodlužovat, zkusíme případně undercut. Uvidíme, kdy pojedou ostatní samozřejmě. Tak dámy a pánové, jdeme do boxu a uvidíme, co udělá Tsunoda. Tsunoda zůstává na trati, takže oni budou prodlužovat stint a pravděpodobně půjdou na bílé na jednu zastávku. A nebo pojedou okolo později. Schumacher s Piastrym jsou také v boxech. No a my doufejme, že se to obejde bez chybičky. Dobrý pitstop pro nás, rychlý pitstop 2.6. Takže paráda. A problém měl ale Mick Schumacher, tak to je dobrá zpráva pro nás. Drugovič teďka 12. za Norrisem. No a aspoň do 20. kola bychom potřebovali, aby vydržel. Což by mělo být OK. Alex se vynořil tady 17. na čistém vzduchu. Pojďme mu dát zahřát ty pneumatiky, dejme mu push. Je na minus 0,5, takže něco málo se povedlo našetřit. Drugovič toho ždí mal hodně. A tam to bude asi zajímavé. Ale ještě čas do konce závodu. No a tady pitstop Sainze a hlavně pitstop Tsunody a budeme sledovat, kde se nám vynoří a byly to skutečně bílé pneumatiky a tady je Albon a nestihne to, stihne to před Tsunodou. Tam Albon jel po té pravé stopě, kde je ta výjezdovka z boxu. Sjíždímal slipstream a vyšvihl se kupředu, takže undercut na Tsunodu nám vyšel, ale Tsunoda je na bílých pneumatikách a už do boxu nepojede, takže my se teďka potřebujeme zbavit tady Palua, kterého jsme dojeli a který je na těch světých pneumatikách. Albon na něj útočí a vyjde mu to, nechme zatím agresiv ještě. A Drugovič ještě musí počkat, ještě nebudu dávat atak. A nebo dejme atak už. A když vyjá to, co to půjde a pak tady půjde zastavit. Albon tady 14. Stroll zůstává na čele samozřejmě a dokonce má i na těch světých žlutých nejrychlejší kolo závodu. To je porec. I Alonso vysoko. Aston Martin tady na Monze svíští celkem pěkně. Měli jsme tu hromadu dalších pitstopů. Naši borci tady na 4. a 7. místě v tuhle chvíli. Bohužel Albon neustále v nějakých soubojích s pomalými jezdci ze zadu. Tady se snaží drát kupředu, jak vidíte, co jen to jde, ale není moc dobré. Nechává mu agresiv, ať to tam tlačí a pouští. Vidíte, že se snaží, kde jen může, tady přes Lesma. Se dostává i přes Gaslyho na jeho Porscheti
A už tam bude mít Drugoviče, ten ale pojede do boxu okolo dříve. Ještě to nemá zahřáté, ještě bychom mohli nechat jedno kolo ho tlačit, ale on ho nedojede, takže ho nebude nějak brzdit. Máte čistý vzduch, takže jede solidně. A ještě to jedno kolo vydrží. V boxech Hamilton z třetího místa, jeden z posledních jezdců, kteří nestavil, a jak to vypadá, všichni jsou na žlutých. Takže úplně ještě jiné strategie, než to vypadalo. A optimální kolo pro pit stop, pojďme mu tedy dát také bílou. Uvidíme, co pit stop u Ferrari. A dobrá práce. Tady je Felipe a jeho poslední kolo, než zamíří do boxu. A on tady osamocen v tuhle chvíli. V boxech Russell a v boxech už i Drugovič. Stroll zůstává stále na trati. Nám by bodl asi safety car. A v podstatě možná i sobě majestí, i když je Drugovič na té jednozastávkové. Tak asi by nám bodl safety car sobě majestí, abychom přezuli s Drugovičem potom na červenou a zkusili se dostat přes ty jezdce bez toho, aniž bychom se propadli úplně, protože teďka, kdybychom stavili na červenou ještě, tak Drugovič bude s obrovskou ztrátou poslední, ale se safety carem bychom s tím mohli něco udělat, pojď to zahřát alespoň. Takže Drugovič 15. a Albon je ve vedení závodu. Albon je ve vedení závodu a musí upalovat, protože je na odlišné strategii na dvou zastávkách. A jak vidíte, v tuto chvíli má 4 vteřiny náskok na Tsunodu, který ale bohužel jede hodně rychle. No, teď byl o 6 desetin pomalejší Tsunoda, ale vidíte, že bude mít své nejrychlejší kolo. Máme tu fialové sektory od Piastriho a Verstappena. Piastri má v tuhle chvíli nejrychlejší kolo závodu. Tohle bude ještě zajímavé sledovat, tenhle strategický konflikt. Jak to Albonovi vyjde. No, Stroll by se měl vynořit až za Albonem, ale jede opravdu dobře. A uvidíme, co on zvolí. Zatímco nejrychlejší kolo přebírá Gasly s Porschetem. Tak jedna pozitivní zpráva je, že výrazně ukrojujeme z náskoku Strolla, který už má ty pneumatiky sešvihané a právě teď nám míří do boxu. Nepříjemná zpráva je ale, že Tsunoda na nejtvrdších bílých pneumatikách je úplně stejně rychlý, nejde trochu rychlejší než nás jezdec na žlutých, takže opět to prostě nechápu, ale bohužel v realitě by ten jezdec ujížděl. My takhle si nebudeme moci vybudovat na tu další zastávku nějaký náskok, protože prostě borci na bílých jsou rychlejší nebo stejně rychlí jako my na žlutých. Občas to prostě tady moc nedává smysl, ale co se dá dělat, Stroll se vrací na 9. místě a nazul také bílé, takže tohle je zajímavá strategie od Strolla, který prostě akorát jede jakoby ten stejný strategii jako ostatní, akorát tím, že v tom prvním stintu použil tu tvrdší směs, tak bude mít do konce závodu potom jakoby čerstvější pneumatiky než ostatní. Takže uvidíme. Takže Albon už je jediný mušketýr a bohužel moc rychle nejede. No pojďme na zase agresiv, na chviličku jsem moc stáhl z té agresiv a dojedeme do toho 40. kola. Ale Tsunoda stahuje dokonce, ty vole, to je prostě neuvěřitelné. Drugovič nám tady alespoň pěkně zabojuje, myslím, že si ten závod užije. Teď je tady v souboji s Haugrem a Norrisem, kteří jsou teď bok po boku. Tam teď nebude mít kudy se procpat, ale dva se perou, třetí se směje, znáte to, a mohl by se tam někam protáhnout, prosmíknout. Právě teď to možná zkusí, neskusí, zařadí se za sebe. Trošku se nám stmívá, ale pršet by nám nemělo. Tak výborně, 33. kolo a Drugovič se nám dostal přes Haugra i Norrise. Teďka ale tady budou na něj útočit zpátky, on je na čele té skupinky bez DRS. A moc mu pomoct nemůžu, takže je to na něm. Gasly stále má to nejrychlejší kolo, nazul něco jiného, ne, on je normálně na bílých, to je masakr. Nevím, jak se mu to povedlo, ale dobrý. Albon poodjel Tsunodovi na 5,5 vteřiny, ale to je samozřejmě málo, pochopitelně. Ale kdybych se nám Albon vynořil někde kolem 10. místa třeba a byl na čerstvých červených,
a ty rozestupy tu nejsou nějak zásadní, tak by to mohlo být potom zajímavé. Ale uvidíme. Ještě máme čas do pitstopu. Albon tlačí co může, navyšuje náskok, už je to 7,5 vteřiny a dáme mu teď atak a pojede až do pitstopu, tedy na maximum. Takže zkusíme to zdvihnout ještě o kousek, samozřejmě každá desetinka může hrát roli. To tím, jak je to tady vyrovnané, tu dost jezdců za sebou, tak to potom po výjezdu z boxu může být i několik pozic. Takže makáme, tady jsme viděli vzadu, že Tsunoda tam bojuje s Russellem o tu druhou pozici v tuhle chvíli a Stroll už vyfoukl tady Gaslymu to nejrychlejší kolo, zatím Drugovič tady 13. a blíží se k bodíkům, ale jsou tu 2-4 vteřinové děury, které bude těžké skrouhnout. Co se paliva týče, dáváme to dolů, ale jako čas se krátí, bude to natěsno ještě, ale možná budeme muset šetřit. No teď si můžeme přát jednu jedinou věc, dámy a pánové, 40. kolo a držme našim mechanikům palce, ať to zvládnou. 9,5 vteřiny nakonec, ten náskok Albona, než vjel do boxu, samozřejmě to nestačí na ty dva, ale určitě nakonec zvládl ten stint lépe, než to v úvodu vypadalo a zabral. No a vynoří se nám na 11. pozici, protože tady Verstappen už má velkou díru, i když pozor. Oh, 8. nejrychlejší pitstop naši mechanici, výborně. Wow, tak to byl masakr, protože ještě před chvilkou tam byl 15 vteřin a najednou je Verstappen před Albonem, což je totální průser, protože tam mohl mít krásnou velkou díru a mohl jet na těch čerstvých červených pneumatikách a teď se tady bude srát s Verstappenem a budou se předjíždět a vracet si to v DRSku a podobně a jsme v prdeli. To je prostě po 150. My máme na tyhle prostě milisekundy brutální smůlu během tohoto let's playe neustále, když vždycky prostě potřebujeme nějakou maličkost a o pár setin sekundy nám něco nevíde a posede nám to pořádně všechno. A dáme Albonovi vše úplně k dispozici, dostane se před něj, ale uvidíme, jestli mu bude schopen ujet a nebudou se tam srát spolu v DRSku. Takže 11. místo a švíháme teď kupředu, zbývá nám 12 kol do cíle, tempo by teď mělo být závratné. Dejme ale agresiv, ať to nepřepálíme. Ne, teďka musíme nechat ještě atak, abychom se dostali z toho DRSka. A jakmile se dostaneme tady přes tyhle 4 vteřiny, tak by to potom mělo začít. Otázka je, jestli budeme mít dost času. Rasta se mezi tím dostává na první místo dočasně. Borci už... Oh, tyhle, oni budou muset jet možná do boxu. Oni ty bílé sešvihali dost výrazně, jako... Oni budou buď mega pomalí... Ne, do boxu už nepojedou, to už budou chtít udržet, ale budou mega pomalí, si myslím. Takže Albon, podívejte se, Verstappen už je v nedohlednu. No ale už musíme dát balans, protože potřebujeme samozřejmě dojet do cíle a to bude zajímavé, no. Člověk byl zvyklý z těch deštivých závodů, že dáte to na žlutou, na standard a během chviličky to máte dole, to co jste spotřebovali navíc a tady to prostě neklesá, neklesá a my budeme muset dávat potom konzerv, to těch 11 kol nevím, nevím, uvidíme. Jak vidíte, už o vteřinu a půl se ten náskok Alonza stáhl, takže za chvilku tam Albon bude. 97, no já to nechci přepálit, dejme agresiv. A udržujme to v té ideální hladině, ty časy by měly být velice rychlé, podívejme se schválně, jak teď Albon dojede do cíle, o kolik že bude rychlejší v tuhle chvíli. Ostatní jezdí 24, 23, Albon přebírá nejrychlejší kolo, je to 22, o 2 vteřiny zhruba jezdí rychleji než ostatní. Takže samozřejmě, jedna věc je dojet, druhá věc je předjet, tam bude teďka klíčové, aby se dostával kupředu, tady na Monze těch příležitostí k předjetí je dost, takže uvidíme. No a Felipe bohužel tady ale 13. díky své chybě, kdy se propadl úplně dozadu a tam už asi šance na body není. Podívejte se na ten obrovský vláček, který jsme tam viděli a Albon už je dotáhl. Albon už je za nimi a teďka by měl stoupat z hůru. Tak doufejme, navíc tady nejrychlejší kolo. Pneumatiky na 80% už byly lehce jeté z kvalifikace. Neměli jsme úplně čerstvou sadu, ale to nám nemusí úplně vadit. První v pořadí je tedy Purčer, Alonso se přes něj před nějak... O, podívejte se na ten chochvalec jezdců.
No a teď je to, o čem jsem mluvil, no. Dámy a pánové, Fialová, ideální sebedůvěra jezdce, dejme mu prostě větší agresivitu, ať se to tam snaží posílat. On si věří v tuhle chvíli, když to má na Fialové, musíme toho zkusit využít. A pokud přijde chyba, tak bohužel takový je život někdy v F1. Takže pojďme na to. Albon toho musí využít, že tam má teďka tu skulinku. On má sice DRS-ko taky, ale měl by mít lepší rychlost a prostor se tam na brzdy vmáčknout, když tam není ta hromada jezdců, ale tohle, že je to tu tak vyrovnané, nám uškodí, protože oni si budou darovat vzájemně DRS-ko, nebude tam tolik místa, to tam posílám do těch zatáček. Potřebovali bychom tu trošičku rozestupy. Albon je tady na bodech, tím zužitkuje i bonus na nejrychlejší kolo, kterému už nemá kdo vzít. Ale samozřejmě 8 kol do cíle a každá pozice, kterou získáme navíc, se počítá. Drugovič, tady už by se musel stát zázrak. Bohužel no, jako kdyby se nevysekal, tak by byl tady někde kolem Sainze, Piastriho asi a bojoval by tam na špici. Bohužel se vysekal a nevyjde to. Albon útočí na dalšího jezdce, tím je Fernando Alonso a jeho rubnu. To byly dva takový odpadlíci, co se tam vzadu v té skupince drželi vzadu a Albon je nemilosrdně sesekal a teď tu jsou dva jezdci Ferrari, Leclerc a Hamilton. Domácí jezdci tady na Monze, na bodech, i když by si ty Fosy asi přáli, aby bojovali trošku výše, tak uvidíme, jak se s tím Alex poradí. Teploty stoupají, stále jede na agresiv. Teď samozřejmě se ty časy trošku skrouhnou. No, máme potenciál dostat se na bramboru. Tady tohle špice té skupinky, kde je Alex. A bude teď záležet na něm. Pneumatiky má k dispozici. Bude záležet na něm, jakou bude mít odvahu tam ty útoky posílat tedy. A to palivo ještě, no. Jako Drugovičovi už musím dát konzerv, ten je na tom hůře. Albonovi to ale asi také úplně nevíde, ale musíme teď riskovat, takže počkejme si ještě chvíli, není to příliš špatné a z konzerv by to mohlo jít rychle dolů, takže pokud bychom v 51. třeba na tom nebyli úplně dobře, tak pak třeba to zkusíme. Albon je před Hamiltonem a tady se dere přes druhé Ferrari, bude tam mít vnitřek a pošle tu tam na brzdy, trošku mu to tam zkomplikoval ten Mercedes, Albon je sedmý, takže Albon se tlačí kupředu. Získává teď jednu pozici za druhou. 6 kol do cíle a palivo stále v červených hodnotách. Teď mu to ale nemůžu prostě stáhnout. Mick Schumacher další. V pořadí. On by je mohl za chviličku předjet a potom být v čistém vzduchu a tam už bychom si mohli dovolit mu to trošku brát pošetřit. Ale teďka na to předjíždění prostě musí ještě svištět, co to půjde. A všichni pokračují, zatím se nikdo nějak nevysekal, v podstatě jediná věc, kterou jsme viděli, bylo Drugovičovo probrždění. Jinak nikdo, ani jeden nějaký problém, kolize, probrždění, spin, cokoliv, to je velice vzácné a stává se to výjimečně a zrovna když bychom to potřebovali, tak všichni naprosto bezchybný závod. To naštve tady Albon a jeho další útok, tak to musí být samozřejmě pro jezdce parádní takhle předjíždět jednoho za druhým a možná to bude dvojité předjetí, protože Piastri bude bez DRS-ka, ale Albon je tady úplně semknutý, hledá, že by tam risko úplně znějšku to tam poslat, ale dobře si to tam Piastri pohlídal, je v podstatě uprostřed trati a nebylo úplně kudy kam. Albonovi to moc palivo nejde dolů, je furt na minus 0,5, ale už je pátý, fantazie. Alex výborně, je třeba ho pochválit. A zamakal nám perfektně a vrací se nám zase zpátky na špici. Bohužel těch 6 vteřin to už bude trošku asi průser. Teď tady bude další útok. Lesmo 2 a ta rovinka. Měl by mít ještě DRS-ko, protože v deteční byl ještě za ním, takže tady mu to pomůže také výrazně. 0,4. Jak vidíte, Drugovič už to skoro má. Takže nechejme to Albonovi, ať ještě poodjede. A
potom uvidíme. Teďka zase bude mít volný vzduch, tak uvidíme. Jestliže byl předtím o nějaké ty 2 vteřiny rychlejší na kolo, což samozřejmě teď není, protože tady byl v tom vláčku a bojoval s nima, tak by je ještě mohl dohnat, protože máme ještě nějaké 4 kola do cíle. Takže ještě tu je šance na bednu, jen to palivo bude teďka trošku možná problém. Tak dámy a pánové, 52. kolo, Albon se dokázal dotáhnout, zarasla a je tu šance vybojovat bednu. Palivo jsem střídavě dával konzerv, střídavě standard, tak aby jsme to nějak vybalancovali, ale vidíte, že to bude těsné. Minus 0,1, Drugovič už je v pohodě. A je na 12. pozici. Albon je na bedně, ale musí mu vydržet palivo. Tlačí teď. Tsunoda je o 2 vteřiny před ním. Takže tady opravdu vidíte, že obě ty strategie na Monze jsou validní. A nebýt Drugovičova pruseru, tak jsme měli oba jezdce bojující o bednu o vítězství. Vepředu se tam bojuje o vítězství a to je Stroll, který má šanci zvítězit. My jsme v posledním kole. A tohle už asi Albon nestáhne, zvlášť když musí šetřit to palivo. Dejme mu teď deploy, ať si pomůže baterii, protože samozřejmě Russell ho ještě může o tu bednu připravit. Máme 1,3 kg paliva v nádrži zbývající a pořád to nechce jít dolů, i když máme dlouho už konzerv, furt se to drží. Masakr na některých tratích, ta spotřeba je úplně šílená. No teď jsme na nule, ale to bohužel ještě nemůžeme dát na žlutou, protože teď jsme v zelených, tak pojďme to ještě zkusit. 1,6, Albon se blíží, ždíme to neskutečně, kdyby se ještě dotáhl do DRS kazaně, tak by to mohlo být šílené. 1,4 tam bylo chvíli. Ještě kolo navíc, A Alex by se podle mě stal vítězem. Ale bedna by byla senzační, teď už to nevíde, dejme, no 1,6, dejme konzerv, protože to bude opravdu těsné. Russell nemá DRS, takže to bude v pohodě. Stroll se, dámy a pánové, stává vítězem na Monze, tak to je fantastický výkon od něj, v kvalifikaci si to načal a v závodě to dokončil na téhle úplně alternativní strategii, na které byl jediný ze všech. No a je to bedna pro Alexe, který do toho dal všechno. Bohužel Drugovič chyboval, nebýt toho, měli jsme oba jezdce kolem bedny. Takže nemůžeme být úplně spokojení, prostě těchto chybiček se naši jezdci musí vyvarovat. Bohužel. Na bodech tady ještě Russell, Schumacher, Leclerc, Sainz, Piastri, Hamilton a druhý Aston Martin uzavřel tu top ten, Porcherovi to nevyšlo. Já myslím, že si ten závod musel Albon mega užít. Jedna agresivní strategie a stahovat jezdce před vámi a předjíždět jednoho za druhým, získávat pozice ještě na takové parádní trati, klasické jako je Monza, a nakonec si ještě užít unikátní bednu na Monze s neskutečnou atmosférou, která tam panuje díky domácím tifosi. To je určitě zážitek a já věřím, že Alex bude spokojen. Tady finální výsledky. Cože? To má být nějaký vtip? Dámy a pánové, Leclerc na zničených bílých pneumatikách na konci závodu nějakým zázrakem zajel úplně neskutečný čas a překonal Albonův čas na čerstvých červených, který zajel. Tak to je prostě, sorry, ale to je nesmysl. Tady i kdyby Leclerc, já nevím, dělal co chce, tak prostě na zničených bílých nedá rychlejší čas, než borec zajel na čerstvých červených. Tak to nevím, co si tam poštelovali Ferrari v tom voze. Tam by je měla FIA nějak prověřit, komisaři, co tam dělali, protože to je podezřelé, takže bohužel obodík méně. A tady Felipe, který bohužel se propadl a na bodíky nedosáhl. Russell tedy drží první místo, lehce poutekl Leclercovi, ale Albon stáhl oba dva, takže v podstatě super. Protože i Sainz, i Schumacher, kteří jsou zase za ním, za Albonem, tak všichni měli teďka méně bodů než Albon, takže ti, co byli vepředu, jsou níže. Takže v podstatě super výsledek.
Drugovič bohužel ale tady teďka ztratil kontakt s tou pětkou a přiblížil se mu výrazně Tsunoda. No a tady vidíte velké poskočení Strola, který zdvojnásobil svůj počet bodů. Tak teda masakr pro něj. A bodík pro Fernanda, který je 15. Bez bodu stále Isaac Hadjar. No a v poháru konstruktérů, dámy a pánové, Mercedes navýšil náskok před námi. My jsme utekli Ferrari. Ferrari uteklo Audi. A velké body pro Red Bull a Aston Martin letí už relativně dost ztrácí. Poslední čtyři týmy nebodovaly v tomto závodě. A jo, udrželi jsme to, dámy a pánové. Máme po dlouhé době, podle mě myslím, bodíky za rychlý pitstop, samozřejmě oproti Red Bullu hodně pomalý. A jsme stále devátí, ale dotáhli jsme Audi, takže výborně. No a čeká nás Singapur, dámy a pánové, a to za 32 dní, takže máme tam teďka větší pauzu. Tak uvidíme, co se nám povede připravit na vůz, na nějaké upgradey a tak dále. A co nás čeká v Singapuru. Dámy a pánové, pro dnešek je to vše, já se loučím, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, jak jsem zmiňoval v úvodu, pište, za jaký tým budete jezdit v Event Manageru 24, kdy si můžete vytvořit vlastní tým, vlastní stáj, takže dejte vědět, za koho budete jezdit, určitě se tam objeví nějaké ty Škodovky a Tatry a Manory, takže uvidíme. No a já se loučím, na viděnou, naslyšenou. Haló, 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 jste tam ještě? Já doufám, že ano. Díky moc a mrkněte i na má další videa, či na playlist série, no a odběr, také ho najdete na obrazovce. Díky moc vám všem, zase někdy. Čau, čau.